Dámy a pánové, ale on to není konec, my tady máme právě připravený ještě takový vystoupení, proto jsem se taky ptal, Vlado, jestli jste tenhle ten liberální homosexuál, protože my tady máme vystoupení s Petrem v rámci skupiny Buzerant. Já to slyšel. Ale Vladko nám k tomu může zatančit. Ne, ale my budeme... Můžeš nám zatančit, může udělat majoreta. Ne. Může zpívat s náma, když tak. To ale, nebo minimálně zpívat. No, ale přátelé, prosím vás, já budu potřebovat pár dobrovolníků, budete za to mít nádherný zážitek. Kdo z vás zná písničku Modrá je dobrá? Asi všichni, ne? Modrá je dobrá, zpívat to Hejma. Potřeboval bych, kdybyste sem přišli, 3, 4, 5, 6, 10 lidí. Pojďte, budeme zpívat více, méně. Modrá je dobrá, bude to trošku jinak. Tak prosím, pojďte, nebojte se, nestýďte se, bude vás doprovázet skupina Buzerant. Já budu zpívat s vámi to proto, abyste viděli, že zpívat může kdokoliv. Ale je to vlastně obdoba We Are The World. Využijte toho, je to jednou v dějinách. Už nikdy to nebude. Určitě ne s Buzerantem, ne s Vladkem, ne s Lenkou. Takže přátelé, pojďte, tamhle už jde, výborně, další, prosím, výborně. Pojďte. Tamhle ze zhora. Modrá, dobrá, dobrý den, moc vás nevadí. To nevadí, to tady tak je, my se budeme řadit. Já vám dám všem texty. Výborně, pojďte. Pojďte. Tak. Prosím, pojďte sem. Výborně. Ty to, ahoj, malá Švrtíčková, že jo? No. Ty ale už umíš správně, to Hnědá je dobrá. Ano, my budeme zpívat trošku jiný text, ten je Hnědá máme... je... Hnědá je dobrá. Já bych to uvedl na pravou míru. No. My v kapele máme takový motto Buzerant vždy trefa do hnědého. No. Proto jsme si zvolili tu barvu i do písničky. No, tak. Pojďte. Tady máme další mikrofon. Tohle si dáme, prosím vás, dopředu tady jako... Že to je vystoupení. A je to, Petře. A? A on už je u bubnu. Já jsem tady. No, je to Hnědá je dobrá, na základě písničky Modrá je dobrá, ale text je trošku upravený. A vy, co znáte dobře, Modrá je dobrá, s tím nebudete mít problém. A když se malinko rozvezem, to nevadí, je to živě, to je to, co to dělá jedinečným. Tak můžem. No tak pojďme na to, hoši. Jdeme. Co jde hrát? Aha. Hnědá je silnice, když roztaje sníh. Hnědý má nebe v Lovosicích. Po hnědý vracím se vždycky domů, hnědý jsou kluci a chci pesno domů. Hnědá je Mirka, ta naše kráva, hnědý je uhlí i černá káva. Hnědý jsou je hnědý, v lese šiška, údajně hnědý je sám i paradiška. Jako náhrada, když zahrajem poslední kus, hnědý je zdraví i láska, i dobrej vkus. Je to barva, kterou mám prostě rád, hnědý už vědí, že je to tak. Hnědá je touha mýho malýho čolka, hnědá je vzpomínka na Mikyho holka. Hnědá po horče struje bílá rejžel, drzavej hnědej, je i náš Honza Rejžek. Jako nátak, když zahrajem poslední kus, hnědý je zdravý i láska. I moje blues, je to barva, kterou mám prostě rád, hnědá je dobrá, už je to tak. Co? Hnědé je v kalhotách koulavej drak, hnědý vědí, že je to tak. Hnědá je černá lovce pro rodiny, hnědou si hejma barví zvýše dědy. Je to barva, chceš si tak, kterou ty chceš, hnědou si hejma barví
co modrou pleš. S mou modrou pleš. Dámy a pánové, děkujeme vám za pozornost. Vám, milí diváci, vám, milí zpěváci, i vám, moji milí hosté, a těším se s vámi, i s vámi, i s vámi, i s vámi, Petře, zase někdy. Naschledanou.